Hezký podvečer vám přeji. Měsíc je fuč a my, jak vidíme, jsme zase podměni tady. A asi je zbytečné, abych říkal, proč jsme tu, ale kdyby přece jen se zatoulal někdo od někud, kdo neví, proč tu je, tak jsme se tady sešli proto, abychom zahájili další výstavu, již druhou v tomto školním roce. Takže vás tady všechny vítám. Vítám tady paní místostarostu, paní Jiříčkou, pana místostarostu Sedláčka a zvláště vítám naší paní ředitelku Ivu Černou, které se ta dnešní výstava přímo osobně dotýká. Ne snad proto, že by vystavovala ona sama, to ne, ale protože dnes tady vystavuje její manžel, akademický sochař Jaroslav Černý, který bohužel stejně jako před měsícem pan Preclík není přítomen tady v sále mezi námi, protože na tomto světě už prostě přítomen není. Stávají se takové věci. Víte, asi si čekáte na tu výjimečnost, kterou vždycky nějak na tu výstavu naroubuju. Ta dnešní výstava má ty výjimečnosti dvě. I když ta jedna je taková moje víceméně osobní. Nicméně já vás, když dovolíte, s ní přesto seznámím. Víte, já jsem se s Járou Černým setkal v životě všeho všudy 3krát. Když jsme se spolu sešli poprvé, když nás Iva představovala ještě v budově staré školy, tak jsme si okamžitě potykali a řekli jsme si vzájemně, že máme takový pocit, jako že se známe dlouho, přestože jsme se viděli poprvé v životě. Pak jsme se viděli o 2 měsíce později, vidím to jako dneska, před supermarketem Byla. Jára měl na sobě takový kožíšek, hnědý, a na hlavě měl tento klobouk. A v očích měl takový ten svůj dětský výraz, který on měl vždycky. A s takovou dětskou pýchou mě říkal, to je krásné klobouky. To mám od kamaráda z Kanady. A Iva stál vedle něj, tak do něj ďoubal. A já jsem ho ujistil, že to je opravdu krásný klobouk. Že mám doma taky klobouk z Kanady, protože kanadský klobouky jsou nejlepší. Že jsem si ho tam koupil, když jsem tam byl, ale že ten jeho je mnohem krásnější, jednak protože je kožený. A hlavně, že ho dostal od kamaráda, zatímco já jsem si ho musel koupit. A Jára měl v očích takový výraz, jako má dítě, když dostane hračku, kterou si celý život přál. Dělal mu to dobře. No, potom uplynuli další asi 2-3 měsíce a sešel jsem se s Járou do třetice, když jsme tam se svou ženou u nich doma byli co si pojišťovat, už ani nevím co. A Jára měl v tu dobu v hlavě nějaký film a nutně nám musel o tom filmu všechno říct a chtěl nám ho kus ukázat a jenomže jak to tak chodí, nebyl čas a tak jsme si domluvili, že si ten čas musíme udělat, aby jsme se jednak podívali na ten film, jednak spolu něco vypili a jednak už konečně ten život probrali, jak to vlastně chodí. A plánovali jsme si to s takovým tím pocitem, že vlastně o nic nejde, že máme spoustu času před sebou. Bohužel za 2 měsíce se ukázalo, že Jára toho času před sebou už tolik neměl. A já, víte, když jsem se dozvěděl, že Jára umřel, tak jsem měl takový pocit, jako že mě umřel kamarád, s kterým jsem v dětství cvrkal kuličky a v mládí chodil za holkama a na pivo. A potom za pár let přišla Iva, dala mi ten klobouk a říkala, vem si ho. Mně je k ničemu a Jára by měla radost, že ho máš ty. No a tak já ten klobouk mám, když jedu s koňma, tak si ho beru na hlavu a když jedu s koňma, tak mám já vlastně vždycky u sebe. Víte, on Jára byl zvláštní člověk a možná to bylo tím, že Jára měl zvláštní dětství. Každý si ze svého dětství neseme do života to, co nám tam rodiče takzvaně nasypou. A ten Járův vklad byl úplně jiný než asi nás, valné většiny ostatních, protože Jára, pokud to nevíte, měl hluchoněmé rodiče. Jeho rodiče neslyšeli, nemluvili. A já, když jsem o tom tak přemýšlel, tak
Mně to je takový nepochopitelný. Když si představím, že by mě moje maminka nikdy nevynadala, nikdy by neslyšela, že brečím, když jsem si něco rozbil a nemohla udělat, prosím tě, to se ti zahojí. Jo, nikdy by mě nepochválila. Je to zvláštní, člověk si přináší z toho dětství něco úplně jiného a hlavně si Jára z toho dětství podle mého soudu odnesl kus zodpovědnosti mnohem větší, než kdokoliv z nás, protože kdo z vás někdy pocitoval v 5 letech zodpovědnost za své rodiče? Já ne. Jára už jako dítě uměl znakovou řeč a vlastně zprostředkovával těm svým rodičům styk s okolním světem. Já vám řeknu jenom jednu takovou historku, když bylo Járovi 5 let. Šel s tatínkem do nemocnice, protože tomu tatínkovi nebylo dobře. A tak tam ten Jára s ním šel, aby těm doktorům vysvětlil. A ten zdravotnický personál, trvalo mu to dlouho, než pochopil, že tam nevede tatínek to 5letý dítě, ale že to 5letý dítě tam přivedlo tatínka. Prostě zodpovědnost za své rodiče, který ten Jára měl, to je něco, co my asi těžko můžeme posoudit a tu zodpovědnost si Jára odnesl do svého života, jako takový vklad. Protože Jára zodpovědný byl. Víte, Jára byl soukromý podnikatel v době, kdy soukromé podnikání vlastně bylo u nás tak trochu mimo zákon. Soukromně směli podnikat jenom, směli. Podnikali vexláci a umělci takzvaně na volné noze. Ti podnikali oficiálně, ale žádný med to nebyl. Ty vexláky čas od času někdo zavřel, ty umělce ne, to měli povolené. A vemte si, že Jára, který byl vlastně povoláním monumentální sochař, takže jeho zakázky vypadaly podle toho, měl celé ty zakázky sám na triku v té době. To znamená sehnat materiál, odvést materiál, sehnat dělníky, který by mu ho tam odvezli, protože sám to nedokázal. Měl na to určitý rozpočet a ten musel sám profinancovat. A ještě k tomu to musel vymyslet a celé zrealizovat. Ale to jsem trošku předběh asi s tím, že byl sochař, protože jsem vám neřekl, jak se k tomu dostat. Víte, Jára měl samozřejmě výtvarné nadání od malička. A když dokončil základní školu, tak jeho strýček, který spolu s babičkou pomáhal rodičům se o Járu starat, tak řekl, hezky maluješ, půjdeš na staveb. Takže Jára šel na staveb průmyslovku do Náchoda. Tam se potkal s panem profesorem Koutným. Pan profesor Koutný byl taková osvícená osoba, která rozpoznala v Járovi jeho výtvarný talent a směrovala ho tím směrem dál. Takže když Jára dostudoval, když Jára dostudoval tu stavební průmyslovku, tak se přihlásil na Akademii výtvarných umění, tam se samozřejmě nedostal, protože tam jednával teď předtím vždycky. A odjel do Seredě na 2 roky, kde absolvoval základní vojenskou službu. Dovedete si představit vy, kteří pamatujete základní vojenskou službu, že vojenská služba v Seredě asi nebyla žádný med. Nicméně Jára, když o ní vypravoval, tak to vždycky vypadalo, že to byla velká legrace. No. A když se z té Seredě vrátil, tak se na tu Akademii výtvarných umění dostal do ateliéru pana profesora Bradáčka a úspěšně ji absolvoval. A stal se z něho sochař. Ale Jára jako sochař nepracoval pouze s kamenem. Jára žádný materiál mu nebyl cizí. Pracoval se dřevem, pracoval s bronzem, pracoval se sklem. Využíval ve svých dílech vodu jako takového věčného spolupracovníka. Víte, já nevím, jestli to řeknu dobře, ale já, když se tak nad tím zamyslím, tak Jára je pro mě umělec veřejného prostoru. Veřejného prostoru v tom smyslu, že veřejný prostor je všechno, co je kolem nás. Když to vemu názorně jenom tady u nás ve Dvoře Králové. Dojdete si na oběd do restaurace U Slunce a máte tam Járu s sebou, protože tam je ten sluneční strom, jak já mu říkám. A když se najíte a jdete někam jinam, tak dejme tomu, půjdete na finančák, tam se s ním potkáte taky. Pokud nepotřebujete na finančáku nic, chcete se jít podívat do zoologické zahrady, u každého pavilonu téměř se s Járou setkáte, protože
ta zvířátka, co tam jsou, to je jeho práce. Když zestárnete a dostanete se do domova důchodců, je tam taková krásná plastika, také Járovo dílo. Mimochodem, když jsem hovořil o tom slunci v restauraci u slunce, k tomu se váže taková hezká historka, že když Jára dostal ten nápad, jak to udělá, tak vyklíroval doma všechny skříně, vybral všechna ramínka a tu maketu udělal z těch ramínek. Takže doma se válelo šatstvo, Jára měl maketu a byl šťastný. No a když jsme u toho domova důchodců, tak pokud se dostanete na hřbitov, tam běžte radši po svých ještě, protože pak už byste tam nic neviděli. Tak tam je památník obětem druhé světové války, rovněž Járovo dílo. Další takový památník se stejnou tématikou je školy 5. května. A když se posuneme kousek dál, tak v Bílé Třemešné je sousoší matky s dítětem. V Jaroměři na sídlišti Zavadilka je takový deskový panák, na kterém jsme jako děti skákali, jak Jára říkal, největší panák ve střední Evropě. A na něm si hrají 3 děti. A ty 3 děti, to jsou Járovy děti, kdybyste to nevěděli, protože Jára si svoje děti s oblibou bral jako mustr, když už si je udělal dě. Zvláště pak dceru, nejstarší dítě, jedinou dceru. Tu můžete vidět v Polici nad Metují, tam je taková dívka se stuhou a to je Ida. Ve Vrchlabí je dívka s hračkou, to je taky Ida. A v Jíčíně v galerii mají také Idu a ještě tam mají Štěpána. No a když jsme u té Police nad Metují, tak tam je ještě Járova socha Metuje, o kousek dál v Broumově je socha na řeku. A když se posuneme o kousek výš do Janských lázní, tak tam na lázeňské kolonádě je taková krychle, kterou protéká voda, stojí na hradě, na hraně, ne na hradě, to je také Járovo dílo. Když přejedeme do Rychnova nad Kněžnou, tak v hotelu Havel má Jára fontánku s ptáčkem a 3 koníčky a fontánku s kobrou a takovou krásnou zítku. Když se přestěhujeme do Hradce Králové, tak tam je světlonož v integrované škole v aule. A hlavně je tam Járův kráčející oblouk, na Paťkově náměstí před bývalým hotelem Paříž. A tam se tak hezky propojuje to Járovo myšlení, protože Paříž, oblouk, pěší zóna a ten jeho pěší oblouk vlastně je nakročen do té pěší zóny. Dneska už neexistuje hotel Paříž, takže to tak trošku ztrácí smysl, ale nestrácí to na kráse. No. Víte, Jára jako umělec, protože to, co jsem vám tady vyjmenoval, to zdaleka není vše. Tak si to člověk nemůže pamatovat, jednak to ani neví, jednak spousta jeho věcí je v soukromých sbírkách na soukromých pozemcích. Takže jako umělec byl, jak vidíte, velice plodný. Upřímně řečeno, Jára byl plodný i jako člověk, jako chlap. Protože pánové, upřímně řečeno, komu z nás se podařilo splodit 4 děti. Járovi ano. A všechny děti Járovi na něj vzpomínají s láskou, to vám musím říct. Takže se o ty děti, i když jich měl tolik, zřejmě zorně staral. Víte, Jára, co si budeme povídat, žil naplno. Jára se rád napil, to neříkám jako nějaký bulvární drb. Já se taky rád napiju. Ale nikdy jsem s tím neměl problém, nikdy jsem neprošvih představení, nikdy jsem neprošvih odjezd na zájezd, nikdy jsem opil jít neset do auta. Jára, protože měl víc odpovědností než já, tak to vyřešil tak, že si radši vůbec neudělal řidiča. A nechával se vozit, což skýtalo spoustu veselých historek, které někdy byly veselé jenom pro ty, kteří je poslouchali, protože představte si, že vezete Járu rozjařeného automobilem a on vidí na chodníku svého kamaráda a zatouží mu podat ruku v tu chvíli bez ohledu na to, že to auto jede. A vy jednou rukou držíte volant, druhou rukou držíte Járu a asi vám to moc humorné v tu chvíli nepřijde.
No, víte, Jára, kromě toho, že byl umělec, tak byl sportovec. Duchem sportovec, soutěživý člověk se vším všudy. Ono taky vlastně, já vám řeknu, jak se k té sochařině dostal asi. Protože Jára jako mladík si usmyslel, že sjede z Výčinu šusem a nějak to nevyšlo a skončil v posteli a určitou dobu nemohl nic dělat. A tak v té posteli začal cosi z čeho si hňácat. A zjistil, že mu to hňácání jednak jde a jednak, že ho to baví a přináší mu to potěšení a tam možná někde je počátek té jeho sochařiny. Víte, Jára prostě žil na plný plyn, jak se říká. A já, když jsem se teď tak hrabal v té jeho minulosti, tak jsem si vzpomněl na to, co mě říkal můj kamarád, který je shodou okolností mým osobním, obvodním, rodinným a teď i závodním lékařem. Když jsem mu smutnej oznámil, že ten Jára umřel, tak on se tak zasmíl. A říkal, krásná smrt. Jsem říkal, co blázníš? Byl starý jako já, nepřijde ti to, že to je brzo? A on se na mě podíval s převahou svých let, je o 10 let mladší než já, a s tím lékařským, mně to tenkrát přišlo, že to je s tím lékařským cynismem, mi říkal, na takovou smrt není nikdy brzo. A já, když jsem se teď blíž seznámil s tím Járovým životem, tak jsem si po těch letech uvědomil, že on měl vlastně pravdu. Protože Jára žil naplno a nebyl ochoten slevit. Jára se stárnutí bál a stárnout nechtěl. Jára neměl rád, když mu vnoučata, přestože je sebe víc miloval, říkali dědo. Jára si nepřiznal, že má vysoký krevní tlak, protože Jára prostě byl zdravý a byl zdravý, tak si řekl na zdraví. A já vlastně mu tu jeho smrt, teď se vám to bude znát jako kacířská věta, ale já mu ji řeknu. Protože po něm zůstala spousta práce, protože ten Jára je díky té práci vlastně pořád znal. Spousta práce v tom velkém veřejném prostoru a, jak uvidíte, spousta práce i v tom drobném prostoru soukromém. Jak se o tom ostatně v našem soukromo-veřejném prostoru, v naší galerii můžete za chvíli sami přesvědčit. Ale za chvíli, protože teď bude následovat jako vždy kulturní program. Víte dobře, že máme ve zvyku vždycky vyspovídat ty umělce, kteří tady vystavují, jakou hudbu mají rádi a snažit se jim nějak vyhovět, aby jsme jim udělali radost. Já už jsme sice vyspovídat nemohli, ale mohli jsme vyspovídat i ostatní z jeho rodiny, ale my jsme to neudělali. A my jsme Járovi připravili překvapení. A to překvapení pro Járu je zároveň ta druhá výjimečnost té dnešní výstavy, kterou jsem si nechal až nakonec. Víte, jednou, já už nevím, jaká výstava, koho to byla, tady u tohoto klavíru, vznikl takový nápad, že bychom mohli založit pěvecký sbor. A na rozdíl od jiných nápadů, o kterých druhý den už člověk neví, tak tento se ku podivu mě ujal. A ten pěvecký sbor tady byl skutečně založen. Víte, je to takový pěvecký sbor, který prochází napříč zaměstnaneckým spektrem této školy. Abych to řekl tak, jak se to teď říká. Dokonce bych řekl, že větší zájem o to mají ty nehudební složky zaměstnanecké v této škole, což je celkem pochopitelné, protože si neumím představit, že bych tady celé odpoledne učil děti noty a pak si sem šel večer. Ale budiž ke cti mých hudebních kolegů řečeno, že když teče voda do bod, nebo když jde do tuhého, tak nás ve štychu nenechají. Takže vy teď díky Járovi máte skvělou, jedinečnou příležitost. Máte to štěstí nebo tu smůlu podle toho, jak si to vezmete. Uslyšet poprvé a nejspíš naposled. Protože ten sbor nemá ambice veřejně vystupovat, ten si zpívá pro radost. Nese hrdý název Zuš Melody Voice, přestože by se spíš měl jmenovat Tón sem, tón tam. A v jeho
podání uslyšíte 4 písně. Ta první je Voda a pláč z moravských dvojspěvů od Antonína Dvořáka. Pan Dvořák jistě promiň. Ta druhá je hanácká lidová, jmenuje se Tovačovský hatě. Ta třetí je česká lidová v úpravě Jaroslava Kříčky, jmenuje se Jede sedlák do mlejna. A ta třetí se jmenuje Dula Dula a je to nejspíš lidová píseň amerických černoušů. Na klavír nás doprovodí pan učitel Marek Jídlo, věrný doprovazeč všech pánů. A nyní, vážení kolegové, nezbývá nic jiného, než abyste odhodili trému a nastoupili. Ještě musím říct, že s laskavostí sobě vlastní nás vede paní učitelka Vlaďka Matušková, promiň, Matušková. Paní učitelku Mikulkovou bychom sem nedostali ani párem koní.